Tam to spěchá 20, jo. 19 kg na čince, Spíra, Rybí, Jan, Strava. Vyšlíte sedlo a dívej se. Cože? Ať nemůžete vám 19 kg na čince. Spíra, Rybí, Jan, Strava. To je pětka a zvědů. Ale si kdo zase. Krásně. Dolu. Platný pokus. 19 kg nám zůstává na čince a nastoupí Kantor.